Vítáme vás v ostravské ČES aréně, v místě, kde se o 3. lednovém víkendu konal první ročník akce nazvané Motor Show 2006. Po dva dny zde byly k vidění freestyleové exhibice, které jsme už nakousli v úvodním sestřihu, a také dva závody v supercrossu, kterými náš půlhodinový sestřih záznamů začínáme. Přes semifinálové jízdy se do sobotního finále soutěže LR Cosmetic Ados Cup 2006 probojovalo 12 jezdců, 2 Italové a 10 Čechů, mezi kterými byl největším želízkem v ohni Petr Bartoš, několikanásobný mistr republiky v supercrossu. Na startovní listině nechyběl ani úřadující mistr republiky Michal Votroubek a další závodníci zvučných jmen jako Josef Kulhavý nebo Martin Michek. Ano, právě Petr Bartoš přivádí finálovou dvanáctku k sobotní finálové jízdě. Jezdci se řadí před startovní rošty, čeká je 12 kol, délka trati téměř 4 kilometry. Tady je se 132 Lukáš Koroviak. A vše je připraveno ke startu velkého finále LR Cosmetic Ados Cupu 2006. Poslední úpravy. A bylo odstartováno. Nejlépe odstartoval Zdeněk Kostelecký, ale také je tam s číslem 11 David Esposty. Na prvních metrech pořadí David Esposty, Petr Bartoš a Zdeněk Kostelecký. Na druhé místo se probojoval Michal Votroubek, ale ztratil v zatáčce, pořadí tedy David Esposty následován Petrem Bartošem. Nyní sledujete vedoucího závodníka s číslem 11 Davida Espostyho. Jezdci míří do druhého kola. Jako první neustále David Esposty, za ním Petr Bartoš, třetí modrý dres Michala Votroubka. Pak je tam Josef Kulhavý a na páté místo se dostal Martin Michek. V záběru opět vedoucí závodník Ital David Esposty. Tento 27-letý rodák z Boloně patří nejenom mezi italskou, ale také mezi evropskou supercrossovou špičku. Jezdí na motorce Suzuki 250. Nenechte se mýlit objemem, tyto 250ky mají čtyřtaktní motory, proto se řadí do kategorie Kubaturi 125. Tady má problémy se svým strojem druhý z Italů Fabio Ferrari. Už se mu podařilo nastartovat, ovšem ztratil na vedoucího krajana celé jedno kolo.